Tak, čau, čau. Tak, summer máme odjetej, takže dneska si odjedeme release sprint s favoritem. Máme tady na programu dneska rally kopná. No a uvidíme, jak dlouho to vydržím, protože je to docela zrádný sem čet. Takže potom bych si zkusil IRC, který je na Safari, který je samo o sobě zrádný vždycky. Takže uvidíme a potom jsem koukal, že ve VGTR šampionátu tak je Barum Rally, takže bych si případně zkusil potom odjet i to, no a uvidíme, jak se to všechno povede, a když tak bych třeba přidal něco dalšího podle času. Ale první teda favorit. Já si jenom dovolím lehce, jo, ještě se podívám, ale tam bude asi samý asfalt, si myslím. Jo, jasně. Já si dám takový lehký rozjezd, protože jsem toho favoritu zase nějaký čas nejel. To je A5, myslím, jo. Dám si nějakou jen tak jako klasiku českou. Třeba barák. Jen tak se lehce rozjezdím. Abych trochu toho favorita dostal do ruky, abych ho nezabil hned někde na první rezetě a podobně. Jeď 50, pravá 5, dlouhá 100. Levá 5, utáhne 200. Levá 6, 140. Pravá 5, přes horizont. Levá 6, 50. Pravá 6, 80, levá 3, utáhne 120, pravá 4, neřeš, utáhne poloviční, 80, levá 4, dlouhá, pravá 4, utáhne řízni, 50, levá 4, dlouhá, utáhne přes horizont, 200. Krátká, pravá 6, levá 6, pravá 4, dlouhá, pravá 5, hodně dlouhá, 180. Palko, čau, čau. Levá 6, hodně dlouhá, utáhne 4, 50. Bacha, pravá 3, utáhne řízni, táhla. Přes horizont, 140. Levá 5, dlouhá, 100. Pravá 6, 180. Přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 3. Krátká, pravá 3, levá 3, neřeš, 80, přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, pravá 6, 60, levá 4, pravá 3, utáhne, levá 4, no dobrý. To by asi jako trénink stačilo. První náraz do stromu máme natrénováno.
Johnny, rad staré, čau, čau. Teď potrénuji a pak se hned zabije. Ne, ne, já jsem se schválně zabil teď, abych právě se nezabil v tom ostrém, víš? No ale slyšel jsem, že Radstar to nezajel nějak extra dobře. Takže by tady mohla být jako šance. Urval filtr, to je dobrý. Tak doufám, že to nebudu já. Posral jsem, co se dalo. Jen šnek trochu vyšel, jo. Aspoň něco. Tak jo, hele, check release sprint kopná, jo. Kolik tady máme? 8, 8 RZ. Teda nevím, co to je za RZ, protože jsou pojmenovaný jinak asi. Než je ten Real, ale uvidíme. Tohle vypadá na nějakou polskou. Já ty jsi v tom release sprintu vysoko asi docela, viď? Ty jsi tam řádil, ale no, tak snad to vyjde příště, no. Hele, kameňák, jo, první rezeta. Tak snad netrefím nějaký kámen. Jeď. Pravá 6, 60. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, potom neřeš, 100. Pravá 5, 60. Pravá 3 plus, 80. Pravá 6, 120. Pravá 6 plus. Levá mírná. Pravá mírná, 80. Levá mírná, 140. Levá 2, neřeš, na most, 30. Pravá 3, neřeš, 30. Krátká, levá 3, neřeš, 30. Pravá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, na most. Levá 1, neřeš, na most. Pravá 3, dlouhá, neřeš, 30. Levá 3, 60. Levá 3, neřeš, 100. Pravý mírný vracák, neřeš, 100. Pravá 5, 40. Levý vracák, neřeš, 300. Kopeček 40, levá 4, neřeš, přes most 100, levá 6 plus 140, pravá 1, neřeš, pozdě 150, levá 4, řízni 30, pravá 6, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, zavře, váže, pravý mírný vracák, neřeš, 180. Levá 2, krátká, pravá 3, neřeš, 50. Levá 3, 50. Krátká, pravá 4, neřeš, 50. Levá 6, 40. Krátká, levá 2, pravá 3, poloviční, 70. Pravá 6, 80, bacha. Krátká, levá 5, přes horizont, levá 1, neřeš, 30. Pravá 4, utáhne, dlouhá, 30. Levá 1, neřeš, 100.
1, 140. Levá 4, nezeš, 100. Levá 3, nezeš, utáhne, krátká, pravá 5, nezeš, 70. Levá 6, dlouhá, utáhne, nezeš, 40, pravá mírná, 60. Levá mírná, 100. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, nezeš, levá 3, nezeš, 80. Pravá 6 plus 40, levá 6, 40, pravá 3, 80. Levý vracák, nezeš, 160. Pravý vracák, potom nezeš, 60. Levá 6, nezeš, dlouhá, 40, levá 5, dlouhá, otevírá, 80. Levá 4, poloviční, 60. Krátká, pravá 5, 80. Levá 6, přes horizont, 80, pravá mírná, 400. Pravá 5, dlouhá, 40. Levá 6, 100. Levá 5, 50. Pravá 6, 140. Bacha, bacha, levá 6, dlouhá, váže. Levá 4, nezeš, trochu utáhne. Možná klouže, 150. Je zrádný tady. Pravá 4, 120. Pravá 4 plus, dlouhá. Cíl, příště trochu tempo. Trochu klouže, nevím, no. No, já mám podobný pocit, že to vždycky klouže pěkně, jako ne, že jako trochu klouže, ale že bych se tam pěkně roztancoval na tom. Pojel si urval filtra. To mě těší ze všeho nejvíc, že jsem pojel urval filtra. Hlavně, že jsem žádný filtr neurval. No, jako žádná sláva, ale přežil jsem to. Já jsem rád, mě tyhle ty úplně rychlý RZ-ty nesedějí, prostě mě spíš sedějí takový ty víc technický. Já se prostě bojím to úplně napálit, protože jakmile pak tam někde uděláš nějakou chybku, tak se to prostě nedá ubrzdit. Tak jedem dál. RZ-2 barák, no vidíš, tu jsem si natrénoval dokonce. Ani jsem nevěděl, že tady bude. Teda natrénoval, no, jakože. Lehce jsem si ji projel. Jofíku, čau, čau. Doufám, že si neurval filtr. Tři, dva, jedna, jeď, 50, pravá 5, dlouhá, 100, levá 5, utáhne, 200, levá 6, 140, pravá 5, přes horizont, levá 6, 50, pravá 6, 80, levá 3, utáhne, 120, pravá 4, nezeš, utáhne, poloviční, 80, levá 4, dlouhá, pravá 4, utáhne, řízí, 50.
levá 4, dlouhá, utáhne přes horizont 200. Krátká, pravá 6, levá 6, pravá 4, dlouhá, pravá 5, hodně dlouhá, 180. Levá 6, hodně dlouhá, utáhne 4, 50. Bacha, pravá 3, utáhne, řízí, táhlá. Přes horizont 140. Levá 5, dlouhá 100. Pravá 6, 180. Přes horizont levá 5, dlouhá, utáhne 3. Krátká, pravá 3. Levá 3, neřeš, 80. Přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne. Přes horizont, pravá 6, 60. Levá 4. Pravá 3, utáhne. Levá 4. Levá 4, řízní, pravá 4, utáhne, 80. Levá 5, utáhne. Pravá 3, 150. Bacha, drž se vlevo, 70. Retarder zleva. Levá 5, 70. Levá 6. Cíl. Cíl? Tady byl jenom jeden retarder, jo. No jo, Red Star to tady někde už vyklopil. 15 vteřin na mě. Jo jo, je to Releasing Fans. Je to tak. Jsem mrtvej, Dave. To bude dobrý Red Star, to rozchodíš do příštího podniku. Beginner friendly auto, on tak třeba zrovna tenhle ten favorit je docela friendly. BMW M1, no tak to určitě. Ale jako favorit určitě je tento, ten není to tak rychlý, dá se to hezky ovládat. BMW to je spíš takový toxický, jako toxický friend. No, tak zádveřice. Jo, ta Rally 3 je třeba taky to, ta je taky to taková hodná, i když dokáže taky zahodit, ale je to relativně hodný auto. A i třeba ty R4 nejsou úplně blbý, si myslím. 1, jeď. Levá 4, 100. Horizont, pravá mírná. Levá 6, dlouhá. Pravá 5, krátká, 160. Horizont, pravá mírná, horizont, 100. Opatrně, levá 1, horizont, pravá 2, 120. Horizont, 100. Levá 6, horizont, 100, brzda,
levá 3, utáhne, nezeš, horizont, levá 3, krátká, horizont. Pravá 6, horizont, levá 6. Pravá 4, krátká, horizont. Pravá mírná, horizont, pravá 5. Levá mírná, bacha, levá 3. Pravá 3. Levá 4, nezeš, levá 6. Horizont 120. Horizont, levá mírná 200. Opatrně, horizont, pravá 2, kope 100. Horizont, levá 6, 100. Pravá 6, levá 5, utáhne, řízí, 100. Levá 6, dlouhá, váže, horizont, uvnitř pozor. Levá 5, krátká, levá mírná, 180. Horizont, pravá 6, 200. Horizont 100, opatrně, pravá 5, utáhne 3, zúží 100. Horizont, levá mírná, 140. Pepo, čau. Horizont, pravá 6, dlouhá. Horizont 350. Pravá 5. Levá 6, opatrně, pravá 3, řízí, zúží, pravá mírná, horizont, dlouhá, pravá mírná, 250, horizont, poloviční, opatrně, pravá 1, 250, horizont, pravá mírná, 120. Levá 3, řízí, 100. Pravá 2, dlouhá. Levá 6, dlouhá, 120. Levá 4, utáhne 2. Pravá 2, nezeš. Levá 2, horizont, klikaté, levá 5, horizont, pravá 6, dlouhá, levá 6, 120, pravá mírná, 120, pravá 5, zúží, na, most, levá 6, horizont, pravá 5, dlouhá, 250. Pravá 3, mínus, zúží, 100. Levá 3, řízí, strom na vnížku, 140. Levá 4, řízí, 120. Horizont. Levá 6, dlouhá, 80. Levá 6. Bacha, bacha, levý vracák, přes ručku. Pravá 4. Horizont. Nechce se mu do kopce normálně. Lenoch. Zpomal, levá 3, utáhne, horizont, levá 5, horizont, váže, pravá 5, dlouhá, horizont, levá 3, nezeš, utáhne, horizont, pravá 6, pravá 5, dlouhá,
levá 5, dlouhá, horizont, váže, levá 4, zúží, pravá 5, horizont, pravá 6, levá 5, krátká, pravá 4, krátká, levá 5, horizont, levá mírná, pravá 5, 200, pravá 6, opatrně, pravá 2, horizont, pravá 6, bacha, levá 2, horizont, levá 6, pravá 5, levá 3, 100, horizont, váže, pravá 5, levá 5, dlouhá, horizont, váže, levá 6, bacha, pravá 3, váže, levá 2, řízni. Pravá 3, utáhne. Horizont. Levá 4, pravá 2, pravá 4, dlouhá. Pravá 2, řízni, levá 1, horizont, levá 2, řízni, krátká, pravá 3, pravá 2, řízni, pravá 4, zúží, levá 1, utáhne, váže, horizont, 200, pravá 5, levá 4, horizont, pravá 6, opatrně, levá 1, horizont, váže, pravá 4, horizont, pravá 3, řízni, 100, horizont, pravá 5, dlouhá, 140, kope, levá 6, pravá 6, horizont, levá 4, krátká, levá 4, utáhne, bacha, bacha, levá 3, váže, pravá 2, utáhne, levá 3, pravá 2, zúží, pravá 6. Cíl. Dáme to ještě jednou. Ale Martina se mi porazil. Co se dělo, Martine? To není možný. On sice jel určitě se 130, ale i tak. Jo, call for help, kilometr před cílem, no nevadí, no. Každopádně si ulohil rad stára, když dojedeš. No, budu se snažit. Veliká šance tady. Ježiš, vy jste mu tam dali teda pěkný špeky, jako prej nějaká trať na rozjetí, tyjo. A vy mu tam hodíte semetí na takovýhle špeky. Ale Jiříku, ber vážně tak jako možná tu poslední zprávu od Martina, jo, jak tam psal ten Zlín, Gabíria a tak, jo. To jsou hezký tratě a ten Zlín je nová trať v podstatě. Jedna jakoby z nejnovějších, která je úplně krásně udělaná. A ještě tím, že je to ve Zlíně, že jo, klasika, barumka. Prostě tak je to fakt hezká jakoby městská RZ.
ještě bych třeba to, třeba bych, já teď z těch novějších bych třeba vypíchnul třeba tu Villa Planu. To se mi taky jako moc líbí a je hezky udělaná. Asfaltka. A jinak bych ti asi poradil hlavně to, no, zbytečně se nesnažit jezdit rychle, ale spíš se, jestli na začátku seznamovat prostě trochu s tím autem, jezdit tak, aby si třeba dojížděl a podobně a zbytečně nejít přes limit, no. Helštín je jako třeba pěkný, ale jako náročný, jo. Nevím, jestli je to úplně jako pomoc, jako dobrá trať jako na rozjetí, ale je to krásná trať, jako já ji mám hrozně rád. Banov okruh, jo, Banov okruh je určitě fajn. A zase třeba prostě v tom je potom ta krása, že ty RZ jsou třeba náročný, jo. To není prostě jednoduchý si to za pár minut prostě nějak nahotlapit nebo tak, prostě že je to náročný. Potom to je. Tak a my pokračujeme dál. Čtvrtá RZ. Nebo třeba kdyby nějakou šotolinu nebo to, tak třeba je tam skvělý třeba RZ-ty jsou teďko, ten Šourkov, Jirkovičky. To jsou taky pěkný RZ-ty, nebo to Sálachty je třeba pěkná RZ-ta. Taky pořád ještě relativně nová. 3, 2, 1, jeď. Levá 2, dlouhá, pravá 2, hodně utáhne. Pravá 3, rozšíří 200, přes horizont 120. Levá 1, zavře 50. Nejlepší RZ-ta ve hře je samozřejmě Estrada da Banana. Už byste mohli vědět. Pravá 2, rozšíří opatrně 80. Retarder zprava, zavře. Levá 2, pravá 4, rozšíří 200. Drž se vlevo, opatrně. Retarder zleva, stísněná. Drž se vpravo, poloviční, pravá 3. Levá 3, zavře. Neřeš, 60. Pravá 2, poloviční, 70. Levý vracák, kope, 100. Pravá 4, utáhne, poloviční, přes horizont, levá 5, pravá 2, poloviční, 70. Pravá 5, 80. Levá 4, 80. Přes horizont, levá 3, poloviční, možná, 60. Pravá 2, dlouhá, klouže, 40. Levá 4, 100. Drž se vlevo, váže, brzda, pravá 3, 70, levá 2, zavře, skok, most, 80. Pravá 4, dlouhá, 70. Přes horizont, pravá 3, drž se vpravo, 160. Levá 5, utáhne 3, pravá 3, utáhne, levá 3, neřeš, váže, most, 100, přes horizont, 40. Skok 80, přes horizont, levá 5, dlouhá, hodně utáhne, pravá 2, zavře, opatrně, most, pravá 2, levá 2, řízni, levá 3, pravá 2, 30, levá 4, pravá 3, dlouhá, pravý vracák, 70, levá 1, zavře, 70. Pravá 4, 60.
skok, levá 4, 120. Drž se vlevo, pravá 3, 40, pravá 2, dlouhá 50. Levá 4, poloviční 70. Skok, levá 6, 80. Pravá mírná, 40, možná, levá 4, opatrně, pravá 3, zavře, poloviční, utáhne, most, levá 3, řízní, 40, levá 5, přes horizont, 120, přes horizont, drž se uprostřed, pravá 3, rozšíří, poloviční, levá 4, poloviční, 60, pravá 2, zavře, řízní, řízní, most, 80, levá 4, pravá 4, utáhne, levá 3, neřeš, 50, přes horizont, kope, bacha, pravá 5, přes horizont, drž se uprostřed, pravý vracák, kope, 160, most, klouže, pravá 2, rozšíří, řízní, 80, levý vracák, pravá 2, neřeš, most, na šotolinu, pravá 2, poloviční, přes horizont, pravá 4, skok, levá 4, 30, levá 3, zavře, pravá 2, opatrně, cíl, příště trochu tempo. No tempo nic moc, ale... Ale je to cíl. Chtěl jsem se vylepšil personal best za grupu o 22 vteřiny, jo. Tak to je hezký, to je hezký. No ono totiž jako většinou se tady někde zabiju. Ale nějak tam ubyly ty jesty v té mojí třídě. Nějak to popadalo. Už tam nemám nikoho známýho pořádně. Kameňák 2, jo, tak to bude se ta rychlá Polska. Pravá 6, 60, levá 5, dlouhá, utáhne 3, potom neřeš, 100, pravá 5, 60, pravá 3 plus 80, pravá 6, 120, pravá 6 plus, levá mírná, pravá mírná, 80, levá mírná, 140, levá 2, neřeš, na most, 30, pravá 3, neřeš, 30, krátká, levá 3, neřeš, 30, pravá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, na most, levá 1, neřeš, na most, pravá 3, dlouhá, neřeš, 30, levá 3, 60, levá 3, neřeš, 100, pravý mírný vracák, neřeš, 100. Pravá 5, 40. Levý vracák, neřeš, 300. Eh.
blbý cedule tady. Tak to bylo o Fous. Kopeček 40, levá 4, nezeš, přes most, stop. Levá 6 plus 140. Pravá 1, nezeš, pozdě, 150. Levá 4, řízni, 30, pravá 6, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, zavře, váže, pravý mírný vracák, nezeš, 180. Levá 2, krátká, pravá 3, nezeš, 50. Levá 3, 50. Krátká, pravá 4, nezeš, 50. Levá 6, 40, krátká, levá 2, pravá 3, poloviční, 70. Pravá 6, 80, bacha. Krátká, levá 5, přes horizont, levá 1, neřeš, 30, pravá 4, utáhne, dlouhá, 30. Levá 1, neřeš, 100. Pravá 1, 140. Levá 4, neřeš, 100. Levá 3, neřeš, utáhne, krátká, pravá 5, neřeš, 70. Levá 6, dlouhá, utáhne, neřeš, 40, pravá mírná, 60. Levá mírná, 100. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, levá 3, neřeš, 80. Pravá 6 plus 40, levá 6, 40, pravá 3, 80. Levý vracák, neřeš, 160. Pravý vracák, potom neřeš, 60. Levá 6, neřeš, dlouhá, 40, levá 5, dlouhá, otevírá, 80. Levá 4, poloviční, 60. Krátká, pravá 5, 80. Levá 6, přes horizont, 80, pravá mírná, 400. Pravá 5, dlouhá, 40. Levá 6, 100. Levá 5, 50. Pravá 6, 140. Bacha, bacha, levá 6, dlouhá, váže. Levá 4, neřeš, trochu utáhne. Možná klouže, 150. A ti dám možná. Pravá 4, 120. Znám tyto triky. Pravá 4 plus, dlouhá, cíl, příště trochu tempo. Hele, tempo, netempo. Tady je důležitý to přežít. Já nejsem stavěný na tyhle ty rychlý rezety. Jo, cedule bych taky zakázal, no. Já jsem se kvůli něm nemohl pomalu vyhnout tomu stromu, že jo? Já jsem měl jakoby na ten strom a nemohl jsem vlastně jakoby uhnout doleva, protože bych trefil tu cedule. Akorát jsem musel trefit přesně ten prostor mezi. A dobrý, no, tak menší zdržení nějakých, to bylo takových, já nevím, 10 vteřin třeba zdržení, no. Je to škoda, ale je to lepší, než to tam vysypat úplně. Tak jdeme dál.
Jo, vinná réva v Německu je taky zákeřná, no. Hlavně třeba tady na ten realistik. Tři, dva, jedna, jetěte, 50, pravá 5, dlouhá, 100. Levá 5, utáhne, 200. Levá 6, 140. Pravá 5, přes horizont. Levá 6, 50. Pravá 6, 80. Levá 3, utáhne, 120. Pravá 4, neřeš, utáhne, poloviční, 80. Levá 4, dlouhá. Pravá 4, utáhne, řízni, 50. Levá 4, dlouhá, utáhne přes horizont, 200. Krátká, pravá 6, levá 6, pravá 4, dlouhá, pravá 5, hodně dlouhá, 180. Levá 6, hodně dlouhá, utáhne 4, 50. Bacha, pravá 3, utáhne, řízni, táhla. Přes horizont, 140. Levá 5, dlouhá, 100. Pravá 6, 180. Přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 3. Krátká, pravá 3. Levá 3, neřeš, 80. Přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne. Přes horizont, pravá 6, 60. Levá 4. Pravá 3, utáhne. Levá 4. Levá 4, řízni. Pravá 4, utáhne, 80. Levá 5, utáhne. Pravá 3, 150. Bacha, drž se vlevo, 70. Retarder zleva. Levá 5, 70. Levá 6. Cíl, dáme to ještě jednou. No vidíš, taky osobáček. O 2,8 sekundy osobáček v grupě. Jdu nahoru, no. Je to nevyhnutelný. No, na Martina jsem sice ztratil nějakých 5,5 vteřiny, ale dobrý. Opravíme karoserii, aby to hezky vypadalo. Jdeme za 2,42. Jen pár sekund za Goliu Alienem. Tak to už je parádní, to už je parádní. Jsem naprosto spokojený. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 4, 100. Horizont, pravá mírná. Levá 6, dlouhá.
pravá 5, krátká 160, horizont, pravá mírná, horizont 100, opatrně, levá 1, horizont, pravá 2, 120. Horizont 100, levá 6, horizont 100, brzda, levá 3, utáhne, neřeš, horizont, levá 3, krátká, horizont, pravá 6, horizont, levá 6, pravá 4, krátká, horizont, pravá mírná, horizont, pravá 5, levá mírná, bacha, levá 3, pravá 3, levá 4, neřeš, levá 6, horizont 120, horizont, levá mírná 200, opatrně, horizont, pravá 2, kope 100, horizont, levá 6, 100, pravá 6, levá 5, utáhne, řízí, 100, levá 6, dlouhá, váže, horizont, uvnitř pozor, levá 5, krátká, levá mírná, 180, horizont, pravá 6, 200, horizont, 100, opatrně, pravá 5, utáhne 3, zúží, 100, horizont, levá mírná, 140, horizont, pravá 6, dlouhá, horizont, 350, pravá 5, levá 6, opatrně, pravá 3, řízí, zúží, pravá mírná, horizont, dlouhá, pravá mírná, 250, horizont, poloviční, opatrně, pravá 1, 250, horizont, pravá mírná, 120, levá 3, řízí, 100, pravá 2, dlouhá, levá 6, dlouhá, 120, levá 4, utáhne 2, pravá 2, neřeš, levá 2, horizont, klikaté, levá 5, horizont, pravá 6, dlouhá, levá 6, 120, pravá mírná, 120, pravá 5, zúží, na, most, levá 6, horizont, pravá 5, dlouhá, 250, pravá 3, mínus, zúží, 100, levá 3, řízí, strom na vnížku, 140, levá 4, řízí, 120, horizont, levá 6, dlouhá, 80, levá 6, bacha, bacha, levý vracák, přes ručku, pravá 4, horizont,
Bolal, levá 3, utáhne. Horizont, levá 5. Horizont, váže, pravá 5, dlouhá. Horizont, levá 3, nezeš, utáhne. Horizont, pravá 6. Pravá 5, dlouhá. Levá 5, dlouhá. Horizont, váže, levá 4, zúží. Pravá 5, horizont, pravá 6, levá 5, krátká. Pravá 4, krátká, levá 5, horizont, levá mírná. Pravá 5, 200. Pravá 6. Opatrně, pravá 2. Horizont, pravá 6. Bacha, levá 2. Horizont, levá 6, pravá 5. Levá 3, 100. Horizont, váže, pravá 5, levá 5, dlouhá. Horizont, váže, levá 6, bacha, pravá 3, váže, levá 2, řízni. Pravá 3, utáhne. Horizont, levá 4, pravá 2, pravá 4, dlouhá. Pravá 2, řízni, levá 1. Horizont. Levá 2, řízni, krátká, pravá 3, pravá 2, řízni. Pravá 4, zúží. Levá 1, utáhne, váže, horizont, 200. Pravá 5, levá 4, horizont, pravá 6. Opatrně, levá 1, horizont, váže, pravá 4. Horizont, pravá 3, řízni, 100. Horizont, pravá 5, dlouhá, 140. Kope, levá 6, pravá 6, horizont, levá 4, krátká, levá 4, utáhne, bacha, bacha, levá 3, váže, pravá 2, utáhne, levá 3, pravá 2, zúží, pravá 6, jest, přežili jsme to. Yes, přežili jsme to. Vidíš, druhý místo za Goliou Alienem. Už jsem jenom takovýhle kousek od toho být taky Alien. Krásný osobáček, jo, o 20 vteřin vylepšený prostě s favoritem. Jsem zajel jako o 20 vteřin líp než ten první průjezd, jo. To je teda jako docela ostrý. Ano, máš pravdu do fíku. Zatím, ale zatím. A co není, může být? Tři, dva, jedna, jeď.
Levá 2, dlouhá, pravá 2, hodně utáhne. Pravá 3, rozšíří 200 přes horizont 120. Levá 1, zavře 50, pravá 2, 80. Pravá 2, rozšíří opatrně 80. Retarder zprava, zavře. Levá 2, pravá 4, rozšíří 200. Drž se vlevo, opatrně. Retarder zleva, stísněná. Drž se vpravo, poloviční, pravá 3. Levá 3, zavře. Neřeš, 60. Pravá 2, poloviční, 70. Levý vracák, kope, 100. Pravá 4, utáhne, poloviční, přes horizont, levá 5, pravá 2, poloviční, 70. Pravá 5, 80. Levá 4, 80. Přes horizont, levá 3, poloviční, možná, 60. Pravá 2, dlouhá, klouže, 40. Levá 4, 100. Drž se vlevo, váže, brzda, pravá 3, 70, levá 2, zavře, skok, most, 80. Pravá 4, dlouhá, 70. Přes horizont, pravá 3, drž se vpravo, 160. Levá 5, utáhne 3, pravá 3, utáhne, levá 3, neřeš, váže, most, 100, přes horizont, 40, skok, 80, přes horizont, levá 5, dlouhá, hodně utáhne, pravá 2, zavře, opatrně, most, pravá 2, levá 2, řízni, levá 3, pravá 2, 30, levá 4, pravá 3, dlouhá, pravý vracák, 70. Levá 1, zavře, 70. Pravá 4, 60. Skok, levá 4, 120. Drž se vlevo, pravá 3, 40, pravá 2, dlouhá, 50. Levá 4, poloviční, 70. Skok, levá 6, 80. Pravá mírná, 40, možná, levá 4, opatrně, pravá 3, zavře, poloviční, utáhne, most, levá 3, řízni, 40. Levá 5, přes horizont, 120. Přes horizont, drž se uprostřed, pravá 3, rozšíří, poloviční. Levá 4, poloviční, 60. Pravá 2, zavře, řízni, řízni, most, 80. Levá 4, pravá 4, utáhne, levá 3, neřeš, 50. Přes horizont, kope, bacha, pravá 5. Přes horizont, drž se uprostřed, pravý vracák, kope, 160. Most, klouže, pravá 2, rozšíří, řízni, 80. Levý vracák, pravá 2, neřeš, most, na šotolinu. Pravá 2, poloviční, přes horizont, pravá 4, skok, levá 4, 30, levá 3, zavře, pravá 2, opatrně. No to snad ne, to snad ne. Sto metrů před cílem, ale ještě, že tam ten divák byl, tyjo. Ještě jednou? Tak já to takhle zkazím, tyjo, v poslední RZ. Tak pěkně to bylo.
rozjetý. Ale jo, jo, jasně, no. Lepší ten divák za půl minuty, než úplně srko. Jinak Jacku, čau, čau. To je tady to tajný favoritový společenství dneska, víš? No hele, zase jsem měl na osobáček první dva úseky a nakonec je to o 40 vteřin horší, no. Ale zaplať pámu, že tam stál ten divák, jinak to bych jako fakt byl hodně naštvaný, asi kdybych to 100 metrů takhle jako zabil před cílem. Škoda, no, tak to bude ztráta, no, trošku, ale celkově dobrý, hele. Tady Cezara jsem pojel, tady Goliu Aliena jsem nepojel, tam ještě musím potrénovat. Ale dobrý, jde to bez SRK celkem pěkně, až na poslední RZ-u vlastně i bez nějakého karambolu. Takže za mě fajné. No a tím máme release sprint vyřešený teda. A můžeme se vrhnout na něco dalšího. Já jsem měl teda na mysli to IRCčko. Safari to bude hodně těžký, to nevím, teda jako na realistic. Ale vyzkoušíme to, hele, uvidíme.